tuhle krávu si ještě označkuju. Krávu pořádám koltem ránu. Pozor. Tuhle krávu si ještě označí. Jedna, 44. Čistý. Mám je, klubok mám. Tuhle krávu si ještě označkuju. Pozor.
hlavy úplně, úplně hlavy. Jasně to bylo. Tuhle politickou krávu si označkuju já. Pozor. Tuhle krávu si ještě označkuju. Pozor. Tuhle krávu si označuju já. Na plecku ti dáš záhnu! Co? Mě dej telefon. Vlastníku dejte. Cože? Ten protimer, kde je? Já mám protimer v ruce. Kdo vrací? To je Jirouškova, pardon. Kde je? No. No, tak já jsem pohodlnej, ne? Tady tam jeden to vystřílí. Prosím tě. Hledej se, tak aby tě prosím. Slyší ti to?
sluší ti to. Že? Hezky. Paťko. Čas 86:45. Zase to zastraný prádlo. Co přepadne? Vzor. Zase to zasraný právo, ať už mě... ...přepadne a zdá si o ní. Rozvor!
Čas 0-0. To není možné. Zase to zasraný brádlo, ať už mi někdo připadne. Vidíte výchovu. Bacha, Šáry. Dobrý. Uhni, Šáry. Já nemůžu, protože to nebere vlastníku. Tak to nebere, no. Teď na poslední ranu to. Přidal ještě další bod.
vítám tě v klubu. 80,34 a 1. Jeden. Netřeb si. Když je to zasraný pravda, padne. Jako mládí jsem se učil hrobařem. Padli? Jo. Nespadl. Jeden tři. To mě jakož nespadl. Stojí, stojí ti pravý. Stojí ti, jo. Tři minuty. Lápuška.